sympatická dívka. Uvidíme se dnes večer, Julinko. Ne, dneska ne, Evřene. Galantní pan ministr. A račte je taky výtahem. Ano, pane ministr. Prosím. A fáma. Náš pan ministr se o ní ohromně zajímá. Která vůbec nemusí uškodit. Ale pánové, musíme si tu sečnu nějak zajistit. Jaký máte placeč? 800 korun, pane šéfe. Nenechte si ujít slavné herecké hvězdy. Máte čokoládové oči. V komedii. Pozvete ji k nám v sobotu na večeři. To máš přece narozeniny, maminko. Přítelkyně pana ministra. Ve středu ve 20 hodin na CS Filmu.